Čeká nás utkání v dohodnuté váze do 73 kg, tady ve váze mezi lehkou a welterovou divizí. Hodně zajímavý zápas na kartě. Oleg Sardjuk a Jan Čábelka půjdou proti sobě. Dvě stálice gala večeru Iron Fighter a také Street Fighter. Pojďme na to. Čábelka okamžitě ve středu klece. Už na tom pohybu je znát, že ty kluci už mají něco naboucháno. Sardjuk hodně lehký na nohou. Mění pásma hezky. Krásně trefuje, tam poslal hák na bradu. Znovu. Promiň. Tak Oleg Sardjuk je hodně přesný. Ona je ta lehkost, jak je pohyb blbej, ono se to pak blbě zaměřuje tomu soupeři. A nezůstane mu stát, hejbe se, nenechá se zaměřit. Je to hodně nepříjemné pro Čábelku. Tím se s tím nedokáže popasovat. To zkusil. Zdálo se mi, že Sardjuk tam měl nějaké problémy s břichem a vzdal zápas. Tam dostal spodek. Je to tak, dostal spodek a vypadalo to, že mu to hodně nechutalo. A chvíle mi přišlo, že říkal rozhodčí, že už nechce zápasit. Nevšiml jsem si, takže teď jsem nějak nepochopil tu pauzu, ale rozhodčí ví, co dělá. Čábelka toho okamžitě využil a chce být v dominantní pozici. Sardjuk už to asi rozdýchal, ale vypadalo to na nějaký problém, který už tady není. Možná se k tomu vrátíme v opakovaném záběru. Čábelka ohrožuje Sardjuka za zad. Snažil bych se spíš stávat, než to svazovat. Dobře pracuje, Čábelka se od sebe dostal Sardjuka. Jsme zpátky na nohou. Tam viděl, že Sardjuk si tam hlídá ten spodek rukou. Má to tam taky pěkně červený. Páno 10. Čábelka nastupuje. Zkusil high kick a těsně minul. Sardjuk toho využívá. Dání hodně v tempu. No a teď jsem zvědavý na ten opakovaný záběr, pokud dostaneme to, co tam bylo zvláštní. Ano, možná ještě tou hlavou, jak tam padl. Jdeme na druhé kolo. Čábelka okamžitě nastupuje. Hodně nepříjemně. Nedávno jsem se koukal na sociálních sítích na nějaký Reels a byla tam nějaká slečna paní, která asi učí sebeobranu a povídala tam, že jako radí ženám, že nějaký pance do rozkroku, že nefungují a ať to ženy nedělají, že za prvý to ten útočník čeká a že v tom adrenalinu to necítí. Tak jsem si vzpomněl na takovýhle situace, když jsme v kreci dostaneme do kolí, jak jsem si říkal, no, tak to bych jí přál zažít, asi by změnila názor. No, není to nic příjemného. A že ty kluci ten adrenalin mají. To je právě ono. Sardjuk měl ještě hodně času na to, to rozdýchat, ale chce být v tempu, chce být v té provozní teplotě a pokračovat dál. Tohle se stane, prosím.
pohyb Sadilka už není tak lehký jako v prvním kole. Škoda, že to on nevyužil hned. Čabejka se dává pozor na tu přední ruku Sadilka, která byla hodně přesná. Tam mu tam prochází, mají opravdu rychlou. Hezký pohyb, opravdu. Přední spodek od Čábelka, on ví, že Sergiuka to tam hodně bolelo v prvním kole. Možná bych se na to právě víc zaměřil. To se takedown a nakonec úspěšný. Tady hluboko šel po doblegu. Škoda, že si ho Čábalka natlal na klec, protože je jednodušší přes tu klec se zvedat. Klec je kámoš, když to tak řeknu v tomhle tom. Spíš bych se ho tlačil od té klece do prostoru. Uvidíme, jestli to Olek využije. Z času už není. Čábalka tam má stále zabokonou tu levou ruku. Olek nenechá Čábalku vůbec pracovat na vrchu. Chytá mu ty ruce, aby nemohl dávat žádný údery. Hezky si je kontroluje. Dobře pracuje tou hlavou a kontroluje Sarďuka až do konce druhého kola. No, třetí část zápasu bude zajímavá. Sotolo to jsou cenný body. Ještě poslední instrukce od Petra Macháčka, který patří k těm vokálově výraznějším trenérům. Ano. On je to jedině dobře, protože pak ho člověk slyší. Generace 1-2 Sadilkovi stále funguje. Má v tom opravdu rychlost. Ale Čábelka ví, co chce. A tím se mu to nepovedlo. Ještě trochu otřesený. Pěkný spotky. Alex Sarďuk vyčkává jako sniper. Op, pěkný. Sice jenom lízlo, ale byl tam pěkně načasovaný ten high kick. Je to tak. A vidět, že Sadňuk čeká na znaky na takedowny. Čábelka by toho mohla využít. A zkusit tam něco jiného. Další zastavený takedown. Už je to pomalejší než ve druhém kole té Čábelky a to je znát. Je to znát, že to je třetí kolo už. Přece jenom je to furt energický. Nepříjemný hák. Tam znovu dokázal protáhnout Sarďuk. Tu ránu stále ještě má. Z pohledu Sarďuka velká škoda, protože opravdu v postoji se prosazoval. Tam trefuje. Ty ruce má opravdu přesný. A
Čábelka má minutu na to, aby ukontroloval Srdjuka. Otázku je, jak na tom byla ta dvě kola z hlediska bodů. Přišlo mi, že vzhledem k tomu, že ty takedowny v obou kolech byly zásadní, tak zatím by mohl mít navrch Čáka. Posledních 10 sekund. Čábelka to ještě zkouší, protože ví, že teď už mu nic nehrozí. A je konec. Hezký zápas. Od začátku do konce. Pojďme na verdikt. S rukou Terezy Matouškové se jde v této chvíli vítěz, kterým se v poměru 2-1 stává borec z rohu Šedého! Jan Čábelka! Jan Čábelka nakonec vítězí, ano. Opravdu takedowny byly zásadní. Jan Čábelka poráží Olega Srdjuka. Pro něj rozhodně velmi cenné vítězství. Jo?